Do podzimní soutěže mladší žáci FC Kuřim nastoupili po postupu z Jihomoravského krajského přeboru v minulém ročníku ve složení v brance polihrají Tomáš Holas, Adam Šén, Robin Novohradský, Jiří Úlehla, kapitán Tommy Neugbauer, Ondřej Pavlík, Daniel Heč, Dominik Drábek, Lukáš Zachrla, Daniel Mareček, Josef Vlasák, Jindřich Sichra, Ondřej Manča, Šimon Chodil a Adam Slanina. Tým mají na starosti trenéři Bledion Guga, Ondřej Pavlík a Josef Vlasák. Do prvního kola nastoupili na hřišti soupeře 20. srpna v Bedřichovicích a hned domácím silně naložili, protože padlo hlavně z kuřimských kopaček branek jako máku. Skóre otevřel už ve čtvrté minutě Adam Šem a bylo to 0-1. V desáté minutě přidal druhou branku Dominik Drábek, ve 12. minutě Jiří Úlehla dal třetí branku Kuřimi, v 20. minutě Daniel Mareček čtvrtou branku a v téže minutě ještě Jiří Úlehla přidal pátou branku. Další branky padaly v 27. minutě z kopačky Šimona Chodila, v 33. minutě Jiřího Úlehly, 34. se trefil mezi tři tyče Adam Šén, 35. ho napodobil Tomáš Holat, v 39. Tommy Neugbauer, v 45. minutě Lukáš Zachadla otevřel skóre druhého poločasu, v 49. minutě Josef Vlasák přidal již 12. branku, v 54. minutě Ondřej Mančal dával už 13. branku, 14. padla v 57. minutě z kopačky Tomáše Holase, v 60. minutě Jiří Úlehla střelil 16. branku, v 73. minutě Dominik Drábek dával 17. branku a konečné skóre na kuřimské straně uzavřel v 76. minutě Adam Šén a v 79. minutě domácí Samuel Havel střelil čestnou branku Bedřichovic. A ostatní výsledky tohoto kola: Olomouc Zlín 7-3, Vyškov Žďár nad Sázavou 0-11, Zbrojovka Brno Hodonín 16-1, Prostějov Havlíčkův Brod 0-9, Znojmo Kroměříž 3-4, Líšeň Svratka Brno 6-0 a Jihlava Slovácko 4-8. 23. srpna se hrálo dohrávka prvního kola a v něm Bedřichov dostal opět těžkou nakládačku od Slovácka 1-38. Prostějov doma prohrál s Hodonínem 1-7. Vyškov prohrál doma se Zlínem 0-12. Sigma Olomouc vyhrála nad Kuřimí 9-0. Svratka Brno porazila Žďár nad Sázavou 1-5. Znojmo prohrálo doma s Havlíčkovým Brodem 2-7. Jihlava prohrála doma se Zbrojovkou Brno 0-13. A Líšeň porazila Kroměříž 3-2. Čtvrté kolo se hrálo 26. srpna a v něm dopadly výsledky tak, že Vyškov prohrál doma s Líšní 0-4. Zlín doma vyhrál nad Znojmem 16-1. Žďár nad Sázavou porazil Hodonín 11-1. Slovácko remizovalo se Zbrojovkou Brno 4-4. Havlíčkův Brod prohrál doma s Jihlavou 0-12. Kuřim doma porazil Prostějov 20-1. A Svratka Brno prohrála s Olomoucí 0-6. A nyní se vrátíme zpátky ke kuřimskému týmu, který vyhrál tedy 20-1. Když branky dali ve třetí minutě Jiří Úlehla, v desáté minutě Tommy Neugbauer, Jiří Úlehla střelil druhou branku v 15. minutě, ve 20. minutě se trefil Daniel Mareček, ve 22. minutě už na 5-0 zvýšil Jehor Tyšenko, v 23. minutě Ondřej Mančal dal 6. branku, v 26. minutě Adam Šén, 28. minutě Ondřej Mančál,
29. minutě se trefil Tomáš Holas, v 35. minutě Jiří Ulehla, ve 40. minutě Jindřich Sikra a tím skončil první poločas. Ve druhém otevřel skóre už v 41. minutě Tomáš Holas, ve 42. minutě se trefila hostující Natálie Kalabisová a ve 50. minutě opět přišli ke slovu kuřimští Tomášem Holesem. Ve 54. minutě Josef Vlasák zvýšil, v 60. minutě Tommy Neugebauer, v 62. zvýšil Tomáš Holas, 17. branku dal Adam Šen v 63. minutě, 18. branku sítil Daniel Mareček v 73. minutě a tentýž hráč v 76. minutě na 19-1 a na konečných 20-1 upravil Dominik Drábek v 78. minutě. Výsledek kuřimského týmu v pátém kole tedy byl 2-8, když branky stříleli v 8. minutě Ondřej Pavlík. O minutu později se trefil mezi tři tyče Jiří Ulehla, na 0-3 upravil skóre Danilo Heč v 17. minutě, ve 24. minutě na 0-4 nastavil Jiří Ulehla, potom domácí Tobiáš Grubl nastavil skóre na 1-4, ale to vydrželo jen minutu zásluhou opět Jiřího Ulehly a to bylo tedy 1-5. Skóre druhého poločasu začal Adam Šén 1-6, Jiří Ulehla přidal o dvě minuty později sedmou branku Kuřimi a poslední kuřimský střelec byl Jehor Tyšenko, zastavil kuřimský brankostroj na stavu 1-8. Poslední slovo však měli opět domácí v 71. minutě Martinem Ivanko. Šesté kolo se hrálo třetí do neděle, od 6. do 10. září a v něm Líšeň prohrála doma s Olomoucí 1-5, Kroměříž prohrál doma s Jihlavou 3-8, Žďár nad Sázavou porazil Slovácko 8-6, Vyškov remizoval se Znojmem 3-3, Zlín porazil Prostějov 12-1, Havlíčkův Brod porazil Hodonín 3-1, a Kuřim prohrála se Zbrojovkou Brno 1-8, Svratka Brno Bedřichov 5-1. O branky Zbrojovky se postarali Ondřej Starý a Adam Balaj. Za kuřimské se trefil kapitán Tommy Neugebauer v 65. minutě. Sedmé kolo se hrálo od 12. do 17. září. A v něm tedy postupně Znojmo prohrálo z Líšní 1-11, Bedřichov prohrál doma s Vyškovem 1-5, Jihlava prohrála doma se Zlínem 2-6, Slovácko porazilo Havlíčkův Brod 20-0, Prostějov doma prohrál se Svratkou Brno 0-7, Hodonín doma prohrál s Kuřimí 2-4, Zbrojovka Brno porazila Kroměříž 13-3 a Sigma Olomouc prohrála doma se Žďárem nad Sázavou 1-7. A nyní se tedy vrátíme k utkání kuřimských, kteří porazili Hodonín na jejich hřišti 2-4, když v 16. minutě se trefil po první Tomáš Holas. O dvě minuty později si to Tomáš Holas opakoval. A v 36. minutě Danilo Heč přidal třetí branku Kuřimi. Tím skončil také první poločas. Potom ve druhém poločase Jakub Lukeš, domácí, v 59. minutě snížil na 1-3, ale v 73. minutě opět Jiří Ulehla zvýšil na 1-4 a konečný účet tohoto utkání uzavřel domácí Jakub Lukeš v 79. minutě. Osmé kolo se hrálo 23. až 24. září a v něm Vyškov doma prohrál s Prostějovým 1-3, Kroměříž doma remizovala s Hodonínem 0-0, Zlín prohrál doma se Zbrojovkou Brno 0-3,
Žďár nad Sázovou vyhrál 12-0 nad Havlíčkovým Brodem. Kuřim prohrála doma se Slováckem 6-7. Svratka Brno, Jihlava 3-7. Líšeň Bedřichov 15-2. A Sigma Olomouc doma porazila Znojmo 8-0. A nyní se vrátíme k utkání kuřimského týmu se Slováckem, kdy tedy domácí prohráli 6-7, když skóre otevřel hostující Filip Skoupý už ve třetí minutě. V deváté minutě Jiří Ulehla srovnal a byl to také ještě dvakrát. Opět Jiří Ulehla, když v 15. a 20. minutě převrátil vedení na stranu kuřimských na 3-1. Ve 30. minutě ovšem hostující Damian Chovanec protestoval proti tomu a nastavil skóre na 2-3. V 35. minutě domácí Jiří Ulehla upravil skóre na 4-2. A potom přišli ke slovu pětkrát hosté, když v 44. minutě Antonín Zelda vsítil na 3-4. V 50. minutě tentýž hráč vyrovnal. 55. Viktor Korvas strhl vedení na stranu Slovácka. V 60. minutě navýšil Antonín Zelda a v 63. minutě Adam Byčan 4-7. Konečné slovo však měli domácí, ale jen dvakrát. V 69. minutě střelil branku Jiří Ulehla a v 78. minutě Tommy Neugebauer upravil na konečných 6-7. Druhé kolo, to se hrálo, to sledujeme nyní na obrazovce, a to se hrálo ve čtvrtek 28. září a v něm Hodonín doma remizoval s Jihlavou 0-0, Havlíčkův Brod porazil Bedřichov 13-1, Kuřim porazila doma Znojmo 8-1, branky se postupně dozvíte a uvidíte všechny v tomto záznamu. Slovácko Prostějov 15-1, Žďár nad Sázavou porazil Zbrojovku Brno 4-2, Svratka Brno porazila Vyškov 2-0, Zlín porazil Líšeň 7-0 a Kroměříž doma prohrála se Sigmou Olomouc 0-17. Deváté kolo se hrálo v sobotu 30. září a v něm Bedřichov doma prohrál se Sigmou Olomouc 0-20, Znojmo doma prohrálo se Žďárem nad Sázavou 1-9, Jihlava porazila Vyškov 19-1, Slovácko porazilo Kroměříž 11-4, Prostějov doma prohrál z Líšní 1-3, Havlíčkův Brod prohrál doma s Kuřimí 1-10, Hodonín prohrál doma se Zlínem 1-3 a Zbrojovka Brno porazila na domácí půdě Svratku Brno 14-1. A nyní se tedy vrátíme opět k utkání Havlíčkova Brodu a Kuřimi, kdy hosté už v druhé minutě se trefili Tomášem Holasem a upravili na 0-1. Na 0-2 upravil opět Tomáš Holas v 6. minutě. V 7. minutě zaprotestovali domácí Matyášem Kunáškem a bylo to 1-2 a potom už střílili jenom hosté. V 27. minutě Jiří Ulehla zvýšil na 1-3, Josef Vlasák v 31. a ve 32. minutě už upravil na 1-5, potom se trefil dvakrát Jiří Ulehla v 38. a 42. minutě. Ke slovu potom přišel v 47. minutě Adam Chen, který opět si to zopakoval v 65. minutě a na konečných 1-10 upravil v 80. minutě Jiří Ulehla. 10. kolo se hrálo o víkendu 7. až 8. října s těmito výsledky. Znojmo porazilo Bedřichov 17-4, Kroměříž prohrála doma s Havlíčkovým Brodem 4-6, Zlín prohrál doma se Slováckem 3-4,
Spratka Brno porazila Hodonín nejtěsnějším rozdílem 1-0. Vyškov doma prohrál rozdílem 3-2 se zbrojovkou Brno 0-19. A Žďár nad Sázavou porazil Kuřim 4-2. Branky Kuřimí dávali Úhlela a Neugbauer. Takže tabulku vede Žďár nad Sázavou s 630 body, druhá je zbrojovka Brno s 25 body a stejně bodů má i třetí Slovácko. Čtvrtá je Sigma Olomouc, která má bodu 24, pátý je Zlín s 21 body, šestý je Kuřim s 18 body, sedmá je Líšeň, taktéž 18 bodů, osmý je Havlíčkův Brod, který má bodů 15, devátá Jihlava má 13 bodů, desátý tým Svratky Brno má 13 bodů, jedenáctá Kroměříž má 7 bodů, dvanáctý Hodonín má 5 bodů, stejně jako 13. Znojmo, čtrnáctý je Vyškov se 4 body, patnáctý je Prostějov a 16. je Bedřichov bez bodu. Takže vidíme, že skutečně ovládli kuřimští vyšší střed tabulky, takže do této soutěže skutečně právem patří.